Král Bousí v minulém zápase proti Hradci Králové čelil 68 střelám soupeře, přičemž 65 jich chytil a Rytíři slavili nečekanou, leč zaslouženou výhru. Proti Liberci se Landnu Bouovi spoluhráči odměnili tím, že se v první části většinou hrálo před jeho protějškem Jaroslavem Pavelkou. Tak to na něj třeba dorážel Melka, který se pak ještě trošku více přetlačoval s Jakubem Šedivým. Rytíři hrající o třetí tříbodovou výhru v řadě měli více sebevědomí a lehčí nohy než hosté, ale gól v první třetině nepadl. Jenže jak to v hokeji i v životě bývá, najednou bylo všechno opačně. Bílí Tygři se začali více tlačit jak do útočné třetiny, tak přímo před Boua a Jan Šír lehkou tečí ve 23. minutě odčaroval jeho kouzlo. Za necelou minutu navíc hosté ještě navýšili skóre. Marek Zachar trefil svůj pátý gól od 9. ledna. Do té doby měl přitom na kontě jen jednu trefu. Že ale nic nekončí, dokud to opravdu neskončilo, ukázal v zápětí Ladislav Zikmund, který už v leže špičkou hokejky dokázal nasměrovat kotouč do sítě a dát tak kontaktní gól. Ještě do přestávky Tygři využili přesilovou hru, když po 6. v sezóně skóroval 21-letý Adam Klapka a Liberečtí vedli znovu o 2 góly. Rychlost Marka Zachara na Kladenské platila. Ve 44. minutě tenhle rakeťák vytvořil prostor pro zakončení Michalovi Birnerovi. Na druhé straně znovu zlobil hodně aktivní Melka, který se zkoušel prosadit chytře odrazem o Pavelkovu výstroj. V závěru v přesilové hře měli domácí značný nápor, ale vedení hostů vytrvalo. Liberec si z Chomutova odvezl všechny body za výhru 3-1. Kladno postrádá klid v koncovce, nebo spíš postrádalo. Jeden gól z 38 střel, to je hodně málo, i proto porážka s Libercem 1-3. Tygři dali 2 góly během 54 sekund na začátku druhé části a bylo de facto rozhodnuto. O ten vítězný se postaral liberecký rychlík Marek Zachar. My jsme si řekli, že budeme chtít hrát trpělivě a tu první třetinu jsme odehráli dobře, akorát bez góla. Góla jsme nedostali, to je jedině plus, a ve druhé třetině nám to tam napadalo, jsme za to rádi a doufám, že takhle budeme pokračovat do dalších zápasů. Oni si taky dělali šance, to jako nechci říct, že nic neměli, ale prostě jim to tam padlo, potom hnedka dali druhý gól. My jsme na to ještě odpověděli, tam je škoda, že jsme se nechali dát ten třetí gól, furt to bylo takhle jakoby na dostřel na ten jeden gól, že ten soupeř může být nervózní, ale takhle už jsme vlastně čekali na ten gól, který by byl nějaký kontaktní, a nedočkali jsme se. Kladno je nepříjemný soupeř, mají tam hodně cizinců, jsou silní, vysoký, takže je těžký nějak přehrávat v tom jejich pásmu a hráli určitě dobrý hokej.